Dámy a pánové, chlapce a děvčata, milí běláci a návštěvníci města Bělá pod Bezezem, jsme tu s další částí letní nabídky kulturních akcí městských kulturních zařízení v Bělé pod Bezezem. My jsme naposled končili pozvánkou na dvě akce 18. a 19. července. 18. července pravidelný promenádní koncert od půl osmé hraje kapela Putna, především country, a 19. července v zahradě zámecké, pokud bude pěkně, pohádka Děti moře. Pokud pěkně nebude, vše se odehrává, tedy pohádka Děti moře. Se odehrává v městských kulturních zařízeních na Masarykové náměstí. Ale postupme dále. 25. července od půl osmé také na Masarykové náměstí můžete spatřit další promenádní koncert a tentokrát v podání kapely Old Country Band. Jsou to vaši bělští spoluobčané, bělští rodáci, takže je určitě vhodné přijít je podpořit a podívat se na to, jak umí hrábnout do strun. Druhý den 26. července od 14 hodin můžete navštívit městskou zámeckou expozici, kde se můžete podívat na ukázky předení, plstění a tkaní. Ukázky bude předvádět v zámecké expozici, kde je dlouhodobá výstava o sámecké manufaktuře, která v 18. století na zámku sídlila. Všechny tyto techniky, které můžete vidět, předení tkaní plsení, bude předvádět Kalcovské muzeum pod Lipou z Trutnova. A přehoupneme se do dalšího, do druhého prázdninového měsíce. Já vím, že je to trošku schizofrení, ale už jsme za polovinou. V pátek 1. srpna uvidíte vystoupení jazz a swingové kapely Old Stars Mladá Boleslav. Není bez zajímavosti a stojí za povšimnutí, že s touto kapelou starých pánů vystupuje také rodák z bylé podbezdězen pan Ice. V sobotu 2. srpna se můžete přijít podívat na otevření výstavy, která se jmenuje Za císaře pána. Začínáme v 15 hodin na městských kulturních zařízeních a chceme tím připomenout... Někdy tragické, někdy velmi těžké osudy lidí, kteří narukovali do první světové války. Stalo se takovým pravidlem, že se tu upřednostňují nebo zvláště zmiňují především legionáři, kterým samozřejmě patří dík za vznik republiky, ale v každém případě i lidé, kteří rukovali, bojovali, padli nebo prošli celou válku v uniformách rakouské armády si také, nebo rakousko-uherské armády si také zaslouží naši vzpomínku a pětu za to, že vlastně se stali ať už padly nebo přežili obětmi té velké světové války. Dámy a pánové, to je prozatím a pro dnešek a možná i pro jistotu všechno z druhé pozvánky na kulturní akce v Bělé pod Bezezem. A samozřejmě připravujeme i další třetí díl, který vás provede kulturním dědím, děním v našem městě až do konce prázdnin. Prozatím vám přeji krásné léto a příjemnou zábavu z MKZ.